večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Tak všichni sledujete určitě, ty přípravy na zimu jsou letos trošku nervóznější, protože z toho máme hrůzu, tak má to svoji logiku, ale není třeba se na to dívat s takovou panikou a děsem, protože já jsem si třeba nastudoval, jak lidi žili v minulém a předminulém století, protože tomu se to bude trošku podobat asi. A myslím si, že se na to dá koukat pozitivně. Tak nebudeme tolik jíst, co hledem na ty ceny energií, budeme, ta kuchyně bude skromnější, to nám jenom prospěje, když jsme se přežírali, všichni to víme. S pitím alkoholu odpadne asi hodně, no tak bude to skromnější pro organismus, jenom dobře. Dietnější strava, míň alkoholu, to nám jenom prospěje. Konec přetápění, jo, tohle je to 24 stupňů, 22, 18 stačí. A já, když jsem se díval, tak v minulém a předminulém století topilo se jen, když se vařilo, pak se netopilo. No, tak když budete vařit, tak si chvíli zatopte, pak to vypněte a můžete říct, že žijete tak krásně, jako žili naši předkové. Spousta lidí furt na to vzpomíná, i když to nezažila. Tak si to můžeme dát taky. Pak bude procházka proklestí do lesa. Taky to je pohyb, sbírání toho klestí a tak dále. Bude to určitě příležitost si popovídat se sousedama, protože nás bude v lese asi hodně. No a je možný, že na jaře se sejdeme ve výborný fyzický kondici, budeme dobře vypadat a když se dá pár rodin dohromady a složí se na chleba, budou to moci oslavit. Těšme se. Thank you.